Ondričko. Zdravím. Tak aký máte talent? Mám talent si tady předvíst takový rychlo pojídání všeho druhu. Prajeme dobrou chuť. Dobrou chuť. Já vám děkuju. Díky moc, chlapi. Je to vaše. Myslím, že to je do takových těch kategorií, těch rekordů, Guinnessovy knihy a podobně, ale pokud jde o talent, tak to sem nepatří. Ja kvôli samotnému princípu napchávania sa veľkými dávkami jedla nechodievam do pizzerií a reštaurácií s rýchlym občerstvením a neviem, prečo by som sa na to mal pozerať na akomkoľvek pódiu, v ktoromkoľvek meste alebo krajine sveta, tak bohužiaľ nie som cieľová skupina vašej show. Ja bych řekla ne a myslím si, že i doma to určite ocení, že jo? Že nebudete pokračovat. A za sebe se ještě upřímně přiznám, mně to nebylo sympatický taky, protože mě to připomnělo moji klasickou ranní snídaní. Já bych chtěl strašně poděkovat, že jsem si po dlouhý době mohl dát párek s jogurtem. Jo, no to jsem právě, to bylo schválně, no. Aby to nebylo jako jednotvárný. Tak doufám, že to ne... Aby jsme nepůsobili, že nepoznáme pravidla slušnosti, tak jakože vítajte u nás, ponukníte se. Jo, díky teda. Jo. Díky. Ten je ten ožužlal Jakub, zkusme někdy. Já se zase vrátím, omluvte mě. Máme ještě párky, keby se to chceli jakože premiešať teda? Na párky ne? Já chlapi budu muset utíkat na vlak, tak aby mě to nevylítlo. Na vlak? Tak my vám to takto spojíme, takže take away, jak se hovorí. Tu servitku si teda necháme. Chlapi, teda to bude super. Tak, to si vemu teda na cestu. Toto do úst, nech jsou dvě ruky volné. Přijeme šťastnou. Za návštěvu a dobrou chuť. Dobrou chuť.